ukloníme se partnerce a pak jí nešaháme samozřejmě na prsa. To ne, to nikdy neděláme. Raději pěkně popíjánku, jí řekneme, že partnerní oko, že dobrý, že to sluší. A pak radši držme hubu. Protože ono je lepší jít nejdřív doleva, aby mě stícha, a pak budeme partnerku táhat doprava, kde většinou kulturní doběh bar. Úklona je samozřejmě důležitá, ale úsměv, prosím nás. A ten musí na tu partnerku padnout jako první, že? Jistě, a to by potom je to všechno perfektní. No jistě, a teďka vidíte tu partnerku, že jak se má takhle blní před těmi očima, ale vy nesmíte se dostat jenom takhle do toho úsměvu, musíte taky potom mít tu partnerku dostat tomu polipku, že to je základ tance, že jo? No a proto to nezvíte doprava doleva, abyste ošálili její smysly. A potom můžete jí nabídnout to, co je nejlepší ve vás. Samozřejmě jsem výborný, skvělý, ještě lepší a občas i nejlepší. Ale to neznamená, že u vás to bude to stejný. Hlavně vy si na to dejte speciálně. A ty ještě víc, no. Tak jak už jsem říkal, vy raději se koukejte na ty tvary a co potom vás vyvolá to nejlepší, tak do ní vražte. Myslím jako samozřejmě psychicky, že ano, určitě myslíme hlavou, nikoliv. Já nevím. Protože jinak i ten tanec taky mohl klidně o něco, že zavadit. A pak by to skončilo někde v parku a to nesmíte. Samozřejmě nikdy do parku po tanečních, samozřejmě vždycky rovnou krásnou partnerku odvedeme domů, že to je, myslíme hlavou, ale pak se vrátíme ke své přítelkyni. Je nám poskytne to, na co vás taneční nabudí, že? Tanečním přítelkyni, teda partnerku, protože na to máme přítelkyni, partnerku, teda partnerku dáte pryč, se kterou se tancovali ve dvou půlkách dnešního tanečního, a pak pěkně si zařádíte ještě asi sám.